Guarda, bene Nato. Ah, poi. Nato. Poi, fagli me, poi. Poi, We record? Tak počkejte, tak kolik? 49? A Štěpán zkontroluje, jestli to je můj rekord. Nevíš. Ale možná to pustění se na liště bylo vlastně taktické. Šetřil sílu a zítřejší trénink. 51. To už tam máš 50. Pará, takže máš tu zbraň. Tyhle, jdeme na to. Počítal to vůbec někdo? 50 už jsem chtěl říct na počítaně. Tak těsně pod rekord světový, který drží Kuba Konečný. 61 jsem to zaslédl. A Štěpán. Tak pojď na to Štěpán. Oj, to je taktika. Rychlost na 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. 42. No, je to dřina, takže Kuba Konečný, držitel rekordu. Kuba, jdem. Deset, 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 deset,
4, 5, 6, 7, 8, 57, ano? 57. Takže Siki, no, tak bude to zajímavé. Možná to Kubovi vyjde. Pojď, fandíme. Siki můj. 5, 6, pojď, pojď, Siki, pojď. 8. Denis, 7. Denis, pár. 2, 3, 4, 5. 5, 6, 7, 8. 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 6, 7, 8. 42 Denis, překonal svůj rekord, jsme tady v Ostravě. Martin chytil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Kuba skoč do pole. Pěkná rychlost. Kuba se nahavil. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 43, trojnásobil svůj rekord, Kuba jde závěru nahoru, Lukáš Vojtek.
a holí. Uvidíme, jak mu to bude po SEU, po lištách. Jezujeme tě, pojďme si krásně tu na krát. Rychlá novinka. Štěpán Vol. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1000 bodů. No a rád jsem zvědavý. Rád už to má určitě spočítáno. Takže 11484 Martin Stráník, Pitufor. To si říkáš, že ani byste ještě nasadili nízko. Takový je posun v disciplíně. Takže co nám tam naskočí, na tom druhý. Vytrvalo 1115 za poslední disciplínu Martin Stráník. Druhý Štěpán, podle předpokladu. Je 1392 bodů, to je konečné. A je to přes 9. To znamená, že tady tohle rekord, takže Štěpán Stráník